Čus a vítejte. Ale jo, já to takhle nechám. Já mám prostě do náladu a neubráním se tomu. Vítejte u 21. dílu Dark Messiáše! Of Might and Magic. A dnes jdeme pokračovat přesně tam, kde jsme skončili. A pokud jsem to neřekl, tak je to 21. part, ale je možný, že jsem to řekl. A zapomněl jsem to, protože mám dobrou náladu a to je fuk. Takže dneska budeme pokračovat v městě plemeny a možná se dostaneme i do další kapitoly. A to pouze jenom možná, protože si nepamatuju přesně, co všechno teďka ke konci ještě musím zvládnout. Vím, že nás čeká ještě taková krypta, řekněme to obecně. A tam jsou nějaký lidi! Jo, a já jsem vlastně se rozhodl, že si nechám tu línu, co? Teda línu, tady tu. Já blíčí v sobě, s tím mám někde očásek. Nemám očásek, tady je. Bez dvojí smyslů. Já mě to žere život, já na to zapomněl. OK, máme tady to kouzlíčko, který vlastně je oslabuje nepřátele. Já si nejsem úplně jistý, co to jakože dělá. A řekl bych, že tady bude nějaký secret. Give me a sword. I can fight. You'll get a chance to prove your valor soon enough. And if you hold still and let me heal this, you might even live to tell about it. Jo, budeš to vyprávět. Hou, tamhle se třeba můžu dostat. Stealth akce! Sakra, všimli si mě. Tudy jsem nikdy nešel. Tudy jsem fakt nikdy nešel, takhle tady tudy. Já se chci podívat. Aha, oni tady přepadli gůlové, takže jim zajímá. Mají tam lektvary! Děkuju. Sice jsem vzal jenom jeden lektvar, ale svůj cíl to stále splnilo. Co je zde? Seno pro koníky! Škoda, že nejsem kůň. Look at my horse is amazing, give it a lick. Hele, ghoul! Tak na tobě vyzkoušíme to kouzlíčko. Au, ice! Hej, já nechci ale zase jako umřít. Ano, ukládám si to s 5 životama. Potřebuji někoho zabít, ale rychle. Oh. Jú, zaseklá ruka. Sexy. To kouzlo oslabilo. Že on byl... Au! Ne. Takže on byl úplně, jak se mu říká? Zpomalenej. Si nemohu vzpomenout na to slovo. OK, uteču. Hilnu se, dám si, kde to je, osmička, to je nesmrtelnost. A teď se přepnu, jo, funguje to dobrý. A teď se vyhýluju, hele, ale když jsem nesmrtelný, tak necouvejte, co se bojíš, ty skřeťáku? Dostaneš facku, o časem. O, tak to je hustý ještě. O, to... Když jsem byl nesmrtelný. Já jsem na sebe vyčarovnou nesmrtelnost. Tak jak mě mohli zabít? Ne, já jsem na to... Oh shit! Tak mohně si! A žužat, ňam. Spát, za smrtvé slepačku. Poštvu tvé druhy proti tobě. A to bylo slabý. Teďka jsteš zmagnetizovaný a... Ach, já myslím, že aspoň půjde zabít na jedno... Jo, hele, omráče, ne. Ale asi už nedá... Dlouho, já nemám životy. F6. Na belt. What? Ne, všechno je v háji. Mějte se, neumí otevřít dveře. Jsou bohý. Ale tento vlec mi nejde vzít, protože mám maximum šípů. Moment, tudy se má jít? Skrz dům? To si fakt nepamatuju. Skutku zajímavé. Ňam, jedla. Ňam. F6. Ještě jednou F6. Výstroj mistra.
Zloděj. Tohle nechci. Talíře. Lektvar. Parádní. Štít blesku. Jo, to je hrozně dobrý, ale já ho nemůžu používat. Vlastně, když se tím bráníte, tak... a vykryjete nějaký útok, tak toho dotyčného to se elektrizuje. Gratuluji mi, našel si skryté úzaví. Au! Past tu byla. Tak to je pěkně svínský. Sakra. Hej, ty textury, jak jsou vidět ve tmě. Tak to je drsný. Já mám ohořelý ruce, čumte na mě, mám ohořelý ruce. Ohohoho. Kde to je? A už nejsem ohořelej. Jak, jo, dobrý, chytil se toho žebříku. Tak, ne, aha. Pam, padadá. Mám jí tamhle, nebo? Jo, tam mám jí, takže se podívám ještě tadyhle. Co je tu schované? Je tu liktvar many, který se zaručeně hodí, protože já jich mám jenom 8. Skříň plná naškrobených košilí a další lekt... Já nechtěl tu stoličku! Je ošklivá, já chci ten krásný lektvar. Jo, vidíš stoličko? Kurda, je docela pěkná. A nechci jít. Kdo by se tahal s... Uhněte mi z cesty! Kdo by se... krev. Co tu děláš? To je... Hej, on je zhul... On je zhulenej a táhne mu z huby! Ty parchanté, počkej, já si dám lektvár a pak tě zabiju. Nenazabiješ, protože já si to uložím. Smrdíš. Fuj. Fuj. Tam si tě tak. Dělej, ty mám jenom 3 životy, uvědomuješ si, co děláš, ty se mě snažíš zabít. A teď umřeš. Nam. Jídlo. A zombík, který je zmražený. A já mu skočím na hlavu. A on spadne na zem. A pak ho zabiju. Oh yeah. Kritikál dostanu. Adrenalin nabiju. Já mi toho zabiju. A bude to super kombíčko. To nebylo moc super. A tohle bylo epické. Ano, v skutku epické. Bitch! Woohoo! Stále zamčeno. Sudy. O, ulička. S krví. Mají z ní vypadni. Tak. Co je to tu? Aha. Něco mě napadlo. A došla mi stamina. Došla mi šťáva. Kde je ten sud? Teď jsem ho tam položil a on tam není. Tak beru tenhle. Tak ho zkusím položit. Tak. Říkej, že na to nevyšplháš. Jak se jmenuju? Saret. Sajrajte! Jak to, že na to nevylezeš? No vidíš, jak to jde. Tam je nějaký secret nebo... Jo, tam je vidět skrz textury. A, škoda. Já myslím, že tam je secret. Neschopný sudy, bugujou se. Oh, kolečko, je, yeah, kolečko! To chci, ono za mnou přišlo, řekla mi čau! Je, yeah, no to je krásný, kdo mám telekinezi? Čau, kámo! Kdo mám telekinezi? Jo, tady. A, ne! To kolečko mě opustilo! Ani jsem nevěděl, jak se jmenuje! Jo, vidím tu mříž. Až se dostaneš.
až dostane. Jo, dostatečně stoupne hladina, otevřu, jasně, otevřu to. Jo. Budíš, teda budeš moci dostat se dovnitř. Ty se, no, blabla, přeskakuju text. Stále zamčeno! Hospodní ta... Já to chci! Já chci ten erb. Dveře. Hrníček. Mňam. A už je to prázdný. Tyjo, to je secret jak svin. Já jsem jenom vešel do domu a hned... našel se skryté území. To je takový trochu... Lol. Hele, telekineze. Telekineze. To můžu celý... Ne, nemůžu to vzít. Škoda. No, tak to bylo velice pěkné, tento secret. Tady mám jít, že jo? Jo. Tady je ten rumpál. Spustím to hned, jak budeš připraven. Neměl jsem náhodou něco udělat. Takže tady je jenom tohle toto. Co? Teď jsem s ním otočil, to neříkej, že to nebylo celý. Lžeš? Jako když štiskne. Je to... Musíš to držet za mě, ty imbecile! Ty jsi... Nechci tady jít! To je impotentní člověk. Protože já tady udělám něco špatně, tak kvůli tomu je on impotentní. Au! Au! Au, mé čelo! To bolí. Jdu se koupat. Oh. Tudy jsem taky nikdy nešel takhle v tom příkopu. Tohle, co to je? Čemu to bude asi? Ty brďo, kdyby se to teď otevřelo. To by bylo dobrý. Vyšplhal. Oh yeah, vyšplhal jsem. Black Bows. Takový parkour. Ale tady v té hře je to docela jako, že jde i parkouřit. Ten engine je tu docela vhodný k tomu. I když... No tak tam jsem se zrovna nechytil. Já nevím, co tu mám udělat. Upozornění. Ne? Zvýš hladinu vody. Jo, to vím. A jak mám si A. Nic. Pardon. Nekromanti. Hej, mě nějak buguje oblečení na sobě. To bylo hustý. A když tam naběhnu, udělám tam úplný chaos. Oh yeah! Ani nevím, jak jsem to udělal. Co tu lezíš jako housenka? Jdeš pryč. Smrdíš. Tu máš krabici, máš dárek. Jsou Vánoce, i když není sníh. Ty máš Vánoce pokaždé, když po tobě hodím krabici či sud. Vem si! Ne, to byl můj! No nic, tak s tebou z konců jako... Jako čert s červem! Čert s červem, ty bídný mrzký červe lidský! I když tak hůle, já beru čáru, kámo. Ne. A zabírám dveře. Protože to pomáhá. Oni si uměl otevřít! Tak to je novinka! A neuměj projít. To jsou kreténi. Tak já si to uložím. Čau! Čau! This looks like it. A já na to potřebuji mít klid. Mach tam já! Žor sudy! Jsou dobrý! Jsou v něch vitamíny... S! Nechte mě! Já se snažím, já přemýšlím, jaký kouzlo tady na ně zvolit. Tak pojďte! Všichni na klouzačku! Wee-hoo! A pak na ostny. Nám staminu do prčic. Sakra, já chci tu telekinezi. Neříkej, že najednou umíš chodit dveřma. Tak, tady má... Wow. Pěkná textura. No tak, pojďte. Můžete podit jedině...
Jestli mě chcete zabít, tak musíte přes tenhle most a tam já budu takhle krásně házet. Ne, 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 ne. Pojď sem. Čau, za ručičku půjdeš se budou jako s maminkou. A víš kam půjdeš? Do nebe. Je. Je. Jsem se toho sudy jenom dotkával, on se strachy rozbil. Tak jo, otevřeme tady tu, jak se mu říká. Na koupališti to je taky, no, teda na koupališti. Já si nemůžu vzpomenout, jak se tomu říká. Jak se tomu sakra říká? Ještě to nepište do komentářů, ještě to tam nepište, pokud už jste to někdo napsal, tak whatever, ale pokud zatím ne, tak to nepište, já si na to snažím vzpomenout. Co je? Ty to máš držet, ty chuligáne! Jo, počkat, on to pro mě otevře, ne? Prčic, hloupý dveře, au, dvakrát, čtyřikrát dohromady jsem dostal do čela. Skvělá práce, teď tě už umříš. Jo, dík, díky! Jsi fakt kámoš. Pakej. Loading. Je, to je pěkný. Odkud tam jde to světlo? Teda sem jde to světlo. Asi zvenčí. Oj. Loading. A já si zatím snažím vzpomenout stále, jak se říká ty věci, co tam byla, jak jsem ji zvednul, aby se napustila voda. Zátarasa, ne, tomu se neříká zátarasa. Stavidlo, jo, stavidlo! Doufám, stavení, stavidlo, se tomu říká. Fuj, fuj, vylez, tady je hloubka. Já nevím, já nesnáším, když jsem ve vodě a nevím, co je pode mnou prostě, nebo v té vodě, to je strašně hnusný pocit. Vidíte, jak je ta voda temná? Proto se třeba nekoupu v rybníku, nebo v nějakým... Dobrý, už vidím pod vodou, už je to v cajku docela. Proto se třeba nikdy nechodím koupat do rybníka nebo do jezera, ale jedině do bazénu. Ty vole. Samozřejmě se taky sprchuji. Jo, pokud by to zase někdo bral do... Vypni to, aha, já vypínám něco jiného. Pokud by to někdo bral do slova zase. Tak. No, to je krásný, tak se podíváme nejdřív nahoru. Ty vole, dělej! Jo, ti věřím! Lektvar, stálo to za to. A tady? A tady je to zasypaný šutroma. Opička! No a tady na tomto krásném místě s velice pěkným výhledem a s tamhle tím vzdáleným kamenem je to v moře. Jo, řekl bych, že tam je to všechno je voda. Se s vámi rozloučím. Příště se podíváme, co je nahoře na těchto schodech a dále. A pravděpodobně se dostaneme i do další kapitoly v příštím díle. Takže do té doby se mějte hezky česky. Uvidíme se příště. A zdarec.